ještě tu prezentaci, tak... Tak já si myslím, že už můžu začít s vítáním. Moc vás tady všechny, vážení kolegové, vítám. Jsem moc ráda, že jste si našli čas na naší společnou práci. Tentokrát to bude teda sociální práce a že budeme moc pozdílet, jakým způsobem realizujeme ty naše projekty, získat nějakou inspiraci, nějakou dobrou praxi a nové náměty, jak naší práci posouvat dál. Máme teda ozvěnu, ale nevím, jak to změnit. Jo. Tak jo. A já bych teda teďkon s velkým díkem předala mikrofon paní ředitelce odboru realizace projektů SF, sociální začleňování, Heleně Petrokové. Jsem moc ráda, že jste přijela mezi nás. Je to velká pocta a těšíme se na vaši prezentaci. Tak, hezké dopoledne. Já moc děkuju za slovo. Já se tady přemístím na roh. Tak hezké dopoledne. Já moc díky i Národní síti místní akční skupin za to, že můžeme tady pořádat seminář na téma sociální práce ve venkově.